Marky! Natoč blahu. Točím, krása. Krása. O, teď si Kazda... A Kazda se tu dobývá. Zdár, Marče. Ale je to marné. Protože my máme klíčky. A tudíž jsme zamkli my. Toto je náš úlovek. Nevyklaš ty, vypni to a ne, dělej. Taky jsme se dobře najedli. Ano. Přijde dělám to, běž honem. Tady dělám to. Točky do... Ano. Teďko mám, jak byla ta Jura, běž. Pojďme na to. Vypni to. Rihánu máš moc. Toč s tím, dělej. Pojďme, Kubíko. Pojďme zase potom. 3. Terezovou 29:15, protože se rozlouskne velký otazník hosti Růžina Vyberského. No a my se uvidíme 5 minut po půlnoci, pochopitelně pokud chcete slyšet grepy o vyvolených 8:40 na frekvenci 1. Já, pokud teda vstanu a nebudu mít delirium, no a jestli vám nestačilo. Promiň, já to nebolí vůbec tam v těch místech. Ano, uteč. Že vypadalo. A to také, že vypadalo to blbě. A bože, mně se to líbilo. Ježiš. To je nejvíc zmožení. Já nejsem zmožená. Nechci jít na rafty. Jo, chci. Antirafty. Chceme jít do bazénu. Já chci jít na... Ano, Zuzka z Lucku. Ukáž Luci záběr, ano, ukáž hovna. Dobré, držím. Andri. Já radši si to nebudu. No tak to. Ještě se natočili jsme. Každý. Každé pašce nemá někdo stýrečky. Mňam, pod nás nejzdravější pití na celé Moravě. Taká modrá. Terry. Jo, mám bračovky, že se celá země. Zdravím.
to za ženy? To mě přijde model, jo? Což Já tady s foťákem. Jeli jsme jaksi turbo. Co je to nevím? My jsme špatně. Ano. Nemá pro mě kdo dojet, mami. Mě si chci navrátit. Já budu za nádrž jak největší bezdomovec, ale. Děcka už to končí. Maruška nedojde. Za chvilku jsme doma. Maruška. Kdo to zpívá? Nová space. Nová space. No si píva, a jak se to jmenuje? Piči. My umbrella. Víškaš, ty jsi trapný, ale. Ale usměj aspoň. Martinku, zamávej. Ano, Peťa. Peťo, řekni prosté slovo. Kuba tady usíná. Ukaž ty. Kuk. Kuk. To mluváš za video. Nějaké modlitby. Ale Martináko, ale otoč se ne. Martine. Peťo, řekni prosté slovo.